Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jan Kopečný. Jan Kopečný je mladý herec a zpěvák, nebo zpěvák a herec spíš? Spíš zpěvák a herec. Spíš zpěvák a herec, nebo hrající zpěvák, bychom mohli říct. Zpívající herec, no. No a teď nechám hrajete, to na vás. Teď hrajete tady v tom posledním seriálu taky, ano, ne? Ano. Co? A jinak v muzikálech občas. Ano. A jak byste se dostal k hraní? Vy jste tam nesměřoval, vy jste neřívil nějakou ekonomickou nebo co? No. A tu jste nedodělal? Tu jsem nedodělal. No, jsem nedodělal. Jsou teda jakoby dvě verze. Jedna je taková ta, kterou jsem říkal doma, že jsem na to neměl čas, že jo. Ale ta hlavní byla, že jsem byl jiný to dodělat. No a tak to chápu, tak už jste inklinoval k nějakému jinému druhu asi práce nebo zájmu. Tak já jsem vždycky inklinoval k tomu, abych jako nemusel zase tak moc pracovat, spíš jako k takovému k tomu... Na mě neukazujte. Ne, ne, ne. Vy mluvíte o flákání a hned děláte takhle. Jako, řekněme, ta umělecká branže mi byla trošku bližší. No, ale ona umělecká branže může být robota jako to, ale když to člověka baví, tak mu to tak nepřijde, že jo? To je pravda. No, jsou ekonomové, kteří jsou nadšený, jsou odevřené Excel a je úplně v tranzu. A tak mně by přišlo divný, kdybych třeba, já nevím, zpěl teď Královnou, jsem já k tomu říkal, ale prosím tě na tu fakturu 21%, ne, to, a ne 15, no, to jsem dělal já. Jo. Pět let. Já tři, ale moc... A já jsem si to chtěl vyzkoušet a pak jsem zjistil to, co vy, že spíš jsem na to flákání, jak říkáte. No. A kde se teď flákáte teda ještě, kromě toho seriálu? Co máte za flákárnu další? Tak teď jsem se tak jakoby dva roky hlavně flákal, že jo? Tak to teda mimochodem jsme udělali CDčko za tu dobu. Jo, děkuji. Za to dobu flákání na gauči. Aha, tak děkuji. A zaujalo mě, že vy máte kapelu Botox. Ano. Jo. A to má nějaký kontext, nebo jenom se vám to zvukomalebně zdálo dobrý? No tak jako by to X samozřejmě bylo takový jakoby zajímavý, ale kdyby se ta kapela jmenovala třeba kyselina hyaluronová, tak to je blbý. Takový, no ale jestli jako Botox je to nějak... Je to přišlo takový kontroverzní, přeci jenom s tím, že stvárňuju role většinou takový jako kladný, teda teď už moc ne, v týzo zrovna jsem takový záporák, ale tak jsem si říkal, že by to chtěl něco takového vloženě kontroverzního, proto Botox. No a koukal jsem, že vaše přítelky nějaký herečka, že jo? Ano. A to jste se poznali asi na muzikálu, ne? A na muzikálu. Muzikál je ideální na seznamování. Fakt? Vy jste hrál nějaký muzikálu? To vy nevíte, jo? No... Asi nesledujete nějak Top 12 nebo tak? Takhle, samozřejmě vás sleduju, protože máme hodně společného. Máme hodně společného. Tak máme stejný iniciály. No tak dobře, no tak. Potom jsme oba dva hráli teda v muzikálu, že jo? Top 12. Ne, teď jste se divil a teď jako budete maskovat tady, že jako to dál, co máme společného. Teď teda tu zápornou roli, tak vy v nich máte zkušenosti, já třeba mám první, zatím mi to moc nejde třeba, myslím. Tak, ale tak já zase nehrál jiný než záporný. Jo, vlastně. No, to není výhodný, ty záporný. Jednak lidi vás považují za to, co hrajete. To je pravda. Za druhý je to víceméně bezmilostných scén. To je taky pravda. A když, tak to jsou znásilňovačky nebo... Každopádně to končí odháněčkou, jako... Na konci dostanete rozsudek a je po všem. Takže to není jako to... lidi si vás moc neoblíbí, protože jste hajzl. Taky pravda. No, je tam řada úskalí. Dokonce pak některý herci ve starším věku už ty negativní role ani nechtějí, protože už jim to leze na nervy. Jo, a poslední, co máme společnou, tak mě jednou kartářka předpověděla, že budu mít 5 dětí a to vy už máte, že jo? To nemám, nemám. Ne? Já jsem z 5 dětí. Jo, aha. Tak. Já mám jenom 4 a stačilo. A teda, jako už se to chystám uzavřít. Protože jsem tam nechával časovou rezervu pro přihlášky ještě, ale... To všechno. To už jako Marek uzavřel ten termín, tak už nic, 4, no. Dobře. Já mám 4 syny, ne děti, ale syny. Hm. 4 pokusy, výsledek zvláštní, no. Ale druhá věc...
Vy jste říkal, že byste chtěl mít 5 dětí? Nebo? Ne, jenom, že to tak jako prý mi bylo předpovězeno, takže možná jako, že by... Jo, tak... to je velký rozdíl předpověď a realita. No. Já to zatím oddaluju, takže jakoby taky se k tomu nechystám nějak závratně. No takhle, kdybyste chtěl mít 5 dětí, tak musíte začít včas docela, jako. Ono se to trošku vleče. A tak asi u nás chlapů je to tak jako jedno, ne? Kdy... No takhle, záleží, kolik žen chcete použít, no. Jo. Já jsem nad tím ještě nepřemýšlel, jako že bych... No, tak nějak... protože třeba u té jedné ženy, tak tam jsou ty přestávky delší, ona se přece jenom musí trošku jak si z toho vzpamatovat, je tam ta devítiměsíční brzda, to těhotenství, pak je to miminko chvíli a tak, a šesti nedělí, no takhle naskakuje to a... Není to tak jedno, ale pokud samozřejmě byste to bral tak jako, že byste si trošku zasoutěžil dítě a jdeme jinám a tak, tak to pak jde rychle, no. To asi doma neprojde, tak... Ne, tak s tou ženou, s kterou jste se tohle domluvit nedá. Jo, jasně. Ale... ale že vám to bylo předpovězeno, to se toho nemusíte držet, že to tak má být. Tak já myslel jako, že to je jako, jako dobrý mít víc dětí. No to je, no a kdo vám to předpověděl? Nějaká kartářka. No ne, nějaká, tak asi jste s ním mluvil, než vám to předpověděl. Ono už je to hodně dlouho. Já hodně dlouho, no tak dobře, tak jak dlouho je to? Vy s těma rokama, ale chcete Kristova léta, ono je to za rok, že jo? Řekněme pár let zpátky. No, třeba 2 roky teda. 2 roky, pár let, možná, no. Možná víc. No tak 3, no. A kde jste k ní přišel, k té kartářce? To jen tak náhodou na ulici mě potkala. Vy jste říká, šel a ona řekla, to by já bych ráda. Ona říká, to... máš obrovskou auru, prosím tě, to je nádherný. Jo, tuhle znám, tu jsem potkal taky. Chytla ruce. Byla na Praze 1, ne? No jasně, na Příkopech. A na Praze 2 chodí ta, co teďko přišla, ta brečí, že teď pochovala manžela. Ta chodí na Praze 2. Ty jsem 2krát dal, než mi to došlo. Ale... ta nevěští z ruky, tak chce peníze. No tohle mě taky, on říká, je 5 dětí a dej mi 200. No, tak na to zapomeňte, na těch 5 dětí, na ty 200 taky ostatně. A toho se vůbec nedržte, toho, tu znám tuhle z Prahy 1. Mm. Ta takhle věští jako od boku. To neberte to tak, ale pokud budete chtít mít hodně dětí, tak to je moc hezký, ale ono dneska víte, jak to je. Je to čím dál těžší, to víte. No hlavně finančně je to jako... No ne, první problém je, že muži nejsou plodní. Jak se na tom vy? Já jsem to ještě neskoušel, takže... No ta pravděpodobnost to jde dolů furt. Jo. Rozumíte? To je jako... Tak já budu ještě chvíli trénovat a pak uvidíme, jestli... To není věc trénování. Ne. Dělal jste biologii? No dělal. Dělal. Vy to berete, že to je součást fitnessu, jako... Tak záleží zrovna... No první je, jestli jste plodnej, to je první. No ale to můžu zjistit na 2 místech. Buď, že si zajdu k doktorovi, anebo no. Druhý, že to rovnou zkusím, a to jsem ještě nechtěl, že jo? Si zajděte k doktorovi. Protože, ale ne, tak samozřejmě, rozumíte, chcete mít 5 dětí a když třeba... Já nechci mít 5 dětí, to říkala ona, že jo? Za 200 říkala, že 5 dětí bude. Já vím, ale vy jste říkal, že to je hezký mít hodně dětí, já jsem vám to potvrdil, že to je moc hezký. A já jsem ještě vám rozmlouval, abyste se to tak nedržel a vy jste řekl, že to je jedna z věcí, kterou máme společnou, s tím jste začal. Vy žádné dítě nemáte a řekl jste, že máme společný... 5 dětí, no, tak já mám 4 a vy žádný. To je vidět, že vy se opravdu rád flákáte, hele. Že jste si to ani nenastudoval. On nemá žádný, já 4 a oba máme 5 dětí. Pane Kopečný, to nemůžete takhle. Ale já vám to říkám, protože statisticky to tak je. Muži ztrácejí svoji plodnost. No. Tak je. Mně se to netýká, ale... Dneska ta doba to přinesla chemie, jídlo, ekologie, já nevím, čím to je, tak je dobrý si to zjistit, protože vy pak nebudete mít čas čekat. A, tak já vám děkuju. A... No ne, tak to jsem chtěl říct. Vy jste první, no a pak je partnerka. A s partnerkou jste o tom někdy mluvil, o těch dětech? Zatím ne ještě. To zkuste to taky, jo. No. Jenom tak ťukněte nenápadně. Dítě, jako... Řekněte nejdřív slovo dítě a pozorujte jí. Protože když třeba řeknete dítě a udělá takhle, tak je jasný. Že ne. Ne, ona ho může chtít, a třeba ne s vámi, že jo? Jo, takhle. To mě taky nedošlo. No, jak dlouho jste spolu? Už strašně dlouho. Jo? Mm-hmm. A pořád nic.
To s ní neprobírejte. Já se obávám, že až přijdu domů, tak nebo až zhlídne tenhle ten pořad, tak dostanu asi kartáče a možná budeme se bavit o dětech. Nebo já... Možná vůbec ne. Ne? Já vám dám vědět, jak to dopadlo. Nemusíte, ne? Děkuju. Já mám svých starostí dost. Jan Kopečný. Ale Jan Kopečný vám ještě se svou kapelou zaspívá, ale já se s váma rozloučím a těším se s vámi za týden na shledanou buď tady divadla Archa, anebo televizních obrazovek. Mějte se krásně. Často jsem se vracel domů za noci, nikdy jsem ti nedokázal pomoci. Prosila jsi mě slzama, ale slibuju ti lásku, nejsi v tom sama. My nemusíme chvíli řešit, kdo může děti povídat. Teď je ta správná chvíle, prostě sedět si a povídat. Pojď na chvíli se nadechnout a svoje srdce poslechnout. Svět polo se zastavit a znovu kažít. Pojď na chvíli se nadechnout a svoje srdce poslechnout. Svět polo se zastavit a tak to má být. Práce pro mě celý život byla vším, když tak nad tím po večerech přemýšlím. Teď už velmi dobře vím, že chci být dobrý táta především. Můj jsem vždycky býval, mít vše, co jsem si přál. Ale hodnoty se mění, je správný čas jít dál. Pojď na chvíli se nadechnout a svoje srdce poslechnout. Svět polo se zastaví. Poslechnout svět polo, to se zastavit a tak to má být. Jeden život máš, jeden život máš, jen jeden život máš, jen jeden život máš. Pojď na chvíli se nadechnout a svoje srdce poslechnout. Svět polo se zastavit a znovu každý. Pojď na chvíli se nadechnout.